Dobrý den, přátelé. Dnes je 189. den roku, je pondělí 8. července a podíváme -li se do kalendáře, tak vidíme, že dnes mají svátek Nory. Ženské křestní jméno Nora je krátké, ale má v sobě silné charisma a styl. Dle svého významu v sobě nese také světlo, božskou čistotu a své nositelce dává do vínku i čestnou mysl. Toto ženské křestní jméno nemá mužský protějšek. Z hlediska původu a významu je zřejmě příbuzné se jménem Eleonora, případně Lenora. Jméno Nora znají vedle češtiny i další jazyky, prakticky všechny, které jsou okolo nás, a všude znějí podobně, neli stejně. Ženské křestní jméno Nora vzniklo jako domácí zkrácenina jména Eleonora, zřejmě v severských zemích. Jména pocházejí z arabského jména Elinor, které se vykládá jako Bůh jemé světlo. Další je výkladu jména Nora spojuje s latinským slovem honor, tedy významu čest. Tento výklad je však méně pravděpodobný. Nositelek jména Nora je u nás prý 381, čímž to pádem se u nás jedná o 328. nejčastější jméno, ale pozor. Jiná statistika říká, že těch nositelek má být 604 a jsou tudíž na 496. místě. Tak si potom vyberte. Dalšími, co mají dnes svátek, jsou nositelé jmen Klián, Perikles, Edgar, Priscila a Priska. A podle keltského kalendáře dnešního dne začíná měsíc cesmíny týn. Tak tedy všem vše nejlepší. A teď se pojďme podívat do dějin naším malým historickým okénkem. 8. července roku 1337 se král Jan Lucemburský, v té době již na jedno oko slepý, vydal na požádání francouzského krále Filipa VI. pomoci Francii ve válce s Anglií království jako kancelář zatím zpravoval Pertolt z Lipé. 8. července 1420 byly vyhlášeny čtyři husické pražské artikuly. A 8. července 1443 v Kutné hoře proběhlo hádání v uvozovkách hádání, takzvaná synoda mezi táborskými a stranou Jana Rokycany o sporných církevních otázkách. 8. července 1497 Vasco de Gama vyplul na první přímou evropskou výpravu do Indie. A v roce 1547 8. července Pražané po porážce stavovského vojska kapitulovali a 600 měšťanů bylo odsouzeno ke konfiskaci majetku a ztrátě privilegií. 8. července 1619 Direktorium, orgán českých stavů, svolalo do Prahy generální sněm, aby uzavřelo konfederaci stavů zemí koruny České a Rakouska. A 8. července roku 1844 před pořížskou branou v Praze vypukly srážky mezi dělníky a vojskem způsobené nespokojeností sem mzdami. Následovaly výtažnosti v centru a útoky na židy a rabování jejich obchodů. 8. července 1866 po bitvě u Hradce Králové vělo do Prahy pruské vojsko. A 8. července 1876 na zámku v zákupech u České lípy se setkali ruský car Alexander II. Nikolájevič a císař František Josef I. Výsledkem byla dohoda o společném postupu ohledně protitureckého povstání v Bosně a Hercegovině. To začalo roku 1875. V roce 1919, 8. července, po včerejším odstoupení vlády Karla Kramáře, byla jmenována nová vláda v čele s Vlastimilem Tusarem, takzvaná rudozelená koalice, která se skládal ze sociálních demokratů, socialistů a agrárníků. O 50 let později, v roce 1969, Thor Heyerdahl na svém slámovém voru Ra 2 po 57 dnech, co vyplul z Maroka, přistál na Barbadosu. A 8. července 1973 William Rogers, státní tajemník USA, zahájil návštěvu Československé socialistické republiky, při níž byla podepsána konzulární úmluva a bylo zahájeno jednání o majetkoprávních stazích. A 8. července 1997 se nám dostalo té pochybné cti, že nás společně s Maďarskem a Polskem pozvala na to ke vstupu do aliance v roce 1999. A mám tu další povedený rok v našich dějinách rok 2008. To americká ministrině zahraničí Kondolí Rajzová a její český protějšek Karel Schwarzenberg podepsali v Praze smlouvu o umístění americké radarové základny na území České republiky. Tím malé historické okénko zavřeme, abychom se mohli podívat na teplotní rekordy pro 8. července. Když už ku dnešku nemáme žádnou pronostiku. Roku 1780 naměřili teploměry v pražském klementínu 8,8 C, což bylo pro tento den nejméně, a však v roce 1845, aniž by zatím došlo ke globálnímu oteplování, rtuť teploměru na stejné místě vystoupala na rovných 35 C. Průměr pro tento den pak vychází na 19,4C, ovšem měřeno až od roku 1961. Tak a jsme na konci dnešního úvodu, proč se monitor může vydat na svou necelou hodinu trvající pouť mediálním prostorem. Dnes začneme v Černém moři. Je tu Infobrix a vojenský analytik Dragobosnič. Proč na to náhle ustupuje v Černém moři? ISR, tedy Spravodajství, sledování a průzkum, je jedním z nejdůležitějších aspektů vedení války. Bez těchto prostředků a platform je každá armáda prakticky slepá, což znemožňuje nebo při nejmenším činí krajně neefektivním použití jakýchkoli strategických zbraní a nebo zbraní dlouhého dosahu a přesto je ISR zdaleka nejvíce přehlíženou a podceňovanou součástí každého konfliktu, možná ještě více než logistika a ekonomika války. Jen velmi málo lidí by vůbec uvažovalo o možnosti, že by platformy ISR mohou být použity jako zbraně. Dokonce ani z právního hlediska neexistují žádné černobílé důvody, proč o tom takto uvažovat. Tato právní šedá zóna je přesně to, čeho NATO pod vedením USA doufá, že bude do nekonečna využívat. A skutečně dává politické invazi západu příživě napadajícímu Polsko zásadní asymetrickou výhodu, možná tu nejdůležitější, kterou stále má, nebo v tuto chvíli měl. A sice, že ačkoliv stále nejsou součástí ukrajinského konfliktu řízeného NATO, alespoň oficiálně, Spojené státy a jejich vazalové a satelitní státy stále kontrolují většinu, neli většinu rozhodnutí, která neonacistická chunta a její vojenské síly přijímají. Právě ISR je jedním z klíčových aspektů, které jsou vojsky kijevského režimu silně využívány, aby vůbec měly šanci bojovat. USA, NATO, totiž využívají pokročilé systémy umělé inteligence, které fungují jako násobiče síly pro jejich platformy ISR, což je aktivum, kterému v současnosti čelí pouze špičkové ruské systémy elektronického boje. Po dobu dlouhých dvou let však byla schopnost Moskvy reagovat značně omezená, protože je mnohem složitější kvůli možnosti nekontrolovatelné eskalace, které se vedení v Kremlu chce jednoduše vyhnout. Bohužel právě toho chce politický západ dosáhnout. Za tímto účelem NATO využívá všechny prostředky, všechny své prostředky ISR, aby se zaměřilo na ruskou armádu a poskytovalo neonacistické chuntě v reálném čase aktuální informace o pohybu vojsk Moskvy. Brzy poté následovalo vyhledávání cílů a navádění zbraní ze zdrojů USA NATO, zejména těch, které používají systémy HIMARS a M270 MLRS, tedy raketové systémy s vícnásobným odpalováním. Politický západ v tom začal být tak drzí, že začal létat necelých 100 kilometrů od pobřeží Krymu, což přimělo ruské vzdušné a kosmické síly k přímé odpovědi. V březnu loňského roku tak ruský SU-27SM3 mistrovsky sestřelil bezpilotní letoun USAF MQ-9 Rapper, aniž by vypálil jediný výstřel. Výsledkem bylo, že takové lety byly po nešťastném incidentu na několik týdnů zastaveny, což zachránilo tisíce životů, které by jinak kijevský režim ohrozil. V posledních měsících však na to tyto lety obnovilo. Výsledkem je naprostá katastrofa zejména pro civilní obyvatelstvo. Totiž vzhledem k tomu, že politický západ nyní otevřeně používá proti Rusku teroristickou taktiku, již ohlásili hlavní sdělovací prostředky a koordinují s islámskými radikály v zemi, potřebuje Kreml co nejúčinnější způsob, jak tomu čelit. V posledních černových dnech došlo v Rusku k několika dobře koordinovaným teroristickým útokům nato, včetně přímého útoku na stovky návštěvníků pláže na Krymu, kdy raketa Atak MS vypálená neonacistickou chuntou z amerických zdrojů zabila nejméně čtyři, včetně dvou dětí a zranila přes 150 lidí. Bezprostředně po tomto teroristickém útoku jsem tvrdil, že Moskva by měla co nejdříve začít sestřelovat veškeré prostředky a platformy ISR NATO, protože právě ty byly použity k umožnění teroristického útoku na Sevastopol jako první. Zdá se však, že právě to se stalo, protože podle nedávných zpráv vojenských zpravodajů VKS – okamžitě reagovali a vyslali své špičkové stíhačky, aby v úvozovkách navštívili bezpilotní letouny ISR používané USAF. Podle Fighter Bomber, jednoho z nejvýznamnějších ruských blogerů, neutralizovali americký RQ-4B Global Hawk nad Černým mořem. Fighter Bomber tvrdí, že z této události existuje dokonce videozáznam. Z jeho popisu vyplývá, že MiG-31 provedl dva průlety kolem amerického dronu, přičemž letěl rychlostí až 2,3 machu, tedy přes 2800 km za hodinu. Tvrdí, že jde o první takový případ v historii letectví a že v takových výškách a rychlostech se ještě nikdo s nikým nepotkal. Také uvedl, že superrychlý, vysokoletící MiG-31 podle názvu NATO Foxhound byl vybrán proto, že je to jediný letoun vzdušných a kosmických sil na světě, který by mohl takový úkol splnit. Uvedl také, že pilot i navigátor důstojních zbraňových systémů MIGU-31 obdrželi za své činy během střetnutí řád odvahy a že posádky MIGU-31 se připravují na nová setkání s americkými bezpilotními letouny. Většina médií tato tvrzení odmítla, protože jakékoliv důkazy se teprve objeví. Nicméně kroky NATO od té doby naznačují, že alespoň k nějakému incidentu došlo, protože nad Černým mořem žádné bezpilotní letouny NATO ISR nelétaly. Ty byly nahrazeny letouny ISR s posádkou. A co víc, i ty létají s doprovodem stíhaček. A co hůř? Většina z nich létá nad oblastmi okupovanými NATO, zejména Rumunském. Mezitím ruská armáda oficiálně oznámila, že přijme opatření proti prostředkům ISR USA to, aby zabránila dalším teroristickým útokům, což je v souladu s tvrzením Fighter Bomber. Jedním z pozitivních aspektů je také skutečnost, že na to bude nuceno zajišťovat doprovod letounu s posádkou, což znamená, že udržování letů ISR bude mnohem dražší a logisticky náročnější, takže se stanou záčnějšími a tím se drasticky sníží účinnost již tak přebujelých zbraní na to. Nemluvě o výdajích spojených s nutností poskytovat stálý doprovod stíhacích letounů, který zahrnuje až čtyři letouny ve stálé strážní službě. Navíc tyto stíhačky jednoduše nemají takový dolet, aby mohly sledovat letouny ISR po celou dobu mise, což znamená, že celá letka musí být neustále v bojové službě a to také takové mise na to dále komplikuje. A skutečně hned po incidentu s letouny MiG-31 RQ-4B, o němž informoval Fight Bomber, bezpilotní letouny ISR na to náhle zrušili všechny své plánované letové mise nad Černým mořem, aniž by k tomu podali jakékoliv oficiální vysvětlení. Budeme pokračovat z podobného soudku. První zprávy a South Front. Neschopnost a hanba na milion let. American Patriot Systems, nedokázali ani sami sebe ochránit na Ukrajině. Americké systémy protizdušné obrany dlouhého dosahu MIM-104 Patriot dodávané na Ukrajinu nedokázali ochránit ani sami sebe, uvedl velitel ruských sil protizdušné a protiraketové obrany generál poručík Andrej Semionov. Semionov, který je také zástupcem vrchního velitele ruských vzdušných sil, ve svém článku uvedl, že v průběhu speciální vojenské operace ruské systémy protizdušné obrany potvrdili svůj potenciál odrážet útoky všech typů nepřátelských leteckých útoků. To je v protikladu stolik vychvalovaným systémům protizdušné obrany Patriot, které Ukrajině dodali země na to, a jak ukázali zkušenosti ze speciální vojenské operace, nedokázaly nejen ochránit určená místa, ale ani čelit moderním ruským prostředkům, to znamená, aby sami sebe ochránili, napsal ruský generál. V loňském roce Ukrajina obdržela dva systémy Patriot a dvě odpalovací zařízení z Německa a další systém ze Spojených států se dvěma dalšími odpalovacími zařízeními, které věnovalo Nizozemsko. Systémy dodávané do Kyjeva byly údajně kombinací aktivních střel PAC-3 typu Hit to pro zachycení balistických střel s dosahem pouhých 30 až 60 km a poloaktivních střel s fragmentační hlavicí PAC-2 pro boj proti hrozbám letadel s doletem až 160 km. Systém Patriot stojí kolem 1,1 miliardy dolarů. Jedna střela PAC-3 stojí asi 7 milionů dolarů a střela PAC-2 může stát až 4 miliony dolarů v závislosti na verzi. Ruská armáda ji zničila většinu ukrajinských systémů Patriot, především pomocí pozemních taktických balistických střel Iskander M a hypersonických balistických střel KH-47M2 Kinjal ze vzduchu. Na pozadí těchto strát, kijevský režim prosil své spojence o další systémy. V reakci na to USA, Německo a Rumunsko přislíbili dodávku systému Ukrajině. Další země, jako Nizozemsko, Dánsko, Norsko a Španělsko, uvedly, že poskytnou další rakety. Navíc USA, Izrael a Ukrajina údajně jednaní o poskytnutí kijevským silám až osmi systémů Patriot. Té v současnosti vlastní a používá izraelská armáda. Osud těchto nákladných systémů protizdušné obrany bude pravděpodobně velmi podobný těm, které loni dodali Ukrajině její podporovatelé. Zatímco na Ukrajině si nejnovější systémy protizdušné obrany západu vedly dost špatně, ruská protivzdušná obrana se tam osvědčila. Generál poručík Semjonov ve svém článku odhalil, že ruské síly proti obrany zničily od zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině celkem více než 42 tisíc vzdušných cílů. To zahrnuje více než 550 proudových letadel, více než 180 vrtulníků a více než 27 tisíc dronů. A na Ukrajině ještě zůstaneme. Mám před sebou Čech Free Press a v něm stojí: A je to tady. Hitler byl osvoboditel od sovětské okupace. A ne, co se píše v ukrajinských učebnicích historie? A co se tam píše? Adolf Hitler byl německý státník a politik. Od roku 1933 byl řížským kancléřem Německa. V dějinách Ukrajiny se hrál Hitler jednu z rozhodujících rolí, když se pokusil osvobodit naše země od sovětských okupantů. Západní Ukrajina byla osvobozena vojsky německé armády. Komentář myslím netřeba. Jen dodám. Komentář jistě ne, ale glosa jistě ano. Docela by mě zajímalo, jestli si to, co jste slyšeli, přečetli čučkaři, a co na to genóze Foltín, když tvrdí, že máte právo na svůj názor, ale nemáte právo na svá fakta? Na přiloženém fotu, které vám po rozhlasových vlnách bohužel nesprostředkuji, je ale důkaz a ten, jak vidno, můj není. V tomto duchu si mohu dovolit mít svůj názor na to, že současné vrchní vedení Ukrajiny je svým směřováním fašistické. Ano, je. Je to můj názor, takže se do Foltínova tvrzení hravě vejdu. Názor je můj, ovšem důkaz v tomto případě v tištěné historii Ukrajiny přináší někdo jiný. Je to takhle, pane vrchní cenzore, v pořádku? Jen si nejsem jist, jestli v té předchozí otázce to oslovení není ruský narativ. Z Ukrajiny pojďme trochu na západ. Je tu Zenik političný a Marek Galaš. Polsko je americký stát na odlehlém místě, který je řízen přímo z Washingtonu. Po v uvozovkách transparentních a otevřených volbách do Evropského parlamentu nám bylo jasné, že o svobodě a nezávislosti v naší zemi nemůže být řeč. Rozhodli jsme se proto ověřit, kolik z možných atributů nezávislého demokratického státu Polsko splňuje. Ukázalo se, že je nesplňuje všechny. S dovolením vynecháme moc lidu, uznání vlády většiny a kontrolu moci lidem. Není o čem mluvit. Nezávislost soudů také nestojí za zmínku a vůbec slovo nezávislost zní v našem případě nepřesvědčivě. S jasnou vnější kontrolou v osobě Washingtonu, Polsko reprezentované naší vládou příznačně starou i novou, na mezinárodní scéně vždy zastupuje nikoli zájmy Poláků, ale výhody USA a v některých případech i Bruselu. Ale tady je to, co nás zarazilo nejvíc. Těžko se nazvat nezávislým státem stát, na jehož území jsou trvale umístěny cizí vojenské jednotky. Přítomnost cizích vojenských sil na území svobodného a nezávislého státu vyvolává několik důležitých právních a politických otázek. Rozhodnutí umístit na svém území armádu jiného státu může ovlivnit suverenitu a nezávislost země. Stát musí pečlivě zvážit své zájmy a závazky vůči svým občanům a mezinárodnímu společenství. Stojí v oficiální zprávě 20. plenárního zasedání valného shromáždění OSN. V soudě podle výše uvedeného tato otázka nebyla s lidmi zpracována. Propagandistická média vykreslovala a nadále vykreslují americké vojáky v Polsku jako garanty bezpečnosti. V Polsku je tak v současné době umístěno více než 10 tisíc amerických vojáků. Oficiálně to uvedl americký velvyslanec ve Varšavě Mark Březinsky. Po celém Polsku je nyní rozmístěno více než 10 000 amerických vojáků, kteří cvičí po boku vojáků polské armády a používají nejmodernější vojenskou techniku, prohlásil hrdě Březinsky. Poté, co byli Poláci konečně přesvědčeni, že od přítomnosti zahraničních vojsk máme očekávat pouze pozitivní efekty, byla v roce 2023 zřízena základna 5. sboru americké armády Camp Kočiuško. Jedná se již o stálou americkou vojenskou základnu. Jinými slovy, je to již americká půda, která má svá práva na polském území. Zatím však, kromě nárůstu kriminality v oblastech, kde jsou umístěna zahraniční vojska, a všeobecně vytvářeného napětí na našich východních hranicích nepřinesly žádné pozitivní faktory. Kromě diplomatického selhání vedlo rozmístění cizích ozbrojených sil k právním konfliktům, protože cizí ozbrojené síly podléhají pouze zákonům své země. Jinými slovy, cizí vojáci nemohou být v Polsku odsouzeni za trestné činy a přestupky. Na to jsou však Poláci již dávno zvyklí a není novinkou že vojenská základna je spolehlivou baštou pro trestné činy různého druhu, protože z právního hlediska se jedná o americké území. V květnu 2023 začínal obchod s drogami v okresech Oržisk a Bydgošč velký rozmach. Policie byla aktivní, bylo vyslechnuto mnoho dílerů a svědků, ale vyšetřování uvázlo na mrtvém bodě. Hlavního dodavatele a sklad nelegálních drog se nepodařilo najít. Na základě nepřímých důkazů a svědeckých výpovědí se však dodavatel a sklad nacházeli na zahraniční vojenské základně. Z právního hlediska nebyl zločin nikdy vyřešen, ale případ byl uzavřen a nikdy se nerozvíme, jak byl diplomaticky vyřešen. V listopadu 2023 se v Polské poznaní ztratila 14-letá Marta M. Tři dny se po ní pátralo a nakonec byla nalezena. Podle dívky byla držena ve vojenském táboře, kde jí byly podávány drogy a byla zneužívána. Případ byl samozřejmě ututlán, rodičům bylo vyplaceno štědré očkodné a pachatelé byli posláni zpět do Spojených států, kde lze pochybovat o jejich plném potrestání. Podobných případů je celá řada. Mezi nejznámější patří řízení pod vlivem alkoholu, včetně řízení vojenského vozidla. Řízení pod vlivem drog, rvačky, loupeže a krádeže aut. Závažnější trestné činy jsou úzkostlivě utajovány a do tisku prosakují jen díky vůli náhody a přítomnosti mnoha svědků. Jinými slovy, přítomnost cizího vojenského kontingentu v Polsku Poláky ani tak nechrání, jako spíše poškozuje. Je pochybné, že nás američané budou bránit v případě skutečného ozbrojeného konfliktu, ale je docela možné, že se stanou blokádníky a budou střílet na Poláky, pokud budou ustupovat. V současné době je na polském území několik cizích základen. V Lublinu, Krakově, Štětíně, Bydgošti a Orziši. Tyto základny spravují Spojené státy, Velká Británie, Kanada a Německo. Následuje komentář Jindřicha Kulhavého. Orbán v Moskvě. Trvalo dost dlouho, než se některý z předních evropských politiků rozhodl porušit veřejně nevyslovený zákaz navštívit Vladimíra Putina v Moskvě. Antirusismus a nenávist k Rusku se staly eurofobíí a většině úchylným a svazujícím bruselským pravidlům se vymykající maďarský premiér Orbán si počkal, až bude půlročním šéfem EU. Hned v zápětí po převzetí funkce udělal první střícný krok směrem k ukončení války na Ukrajině. že z Bruselu a některých paláců obydlených současnými vládci byl slyšet až za Uralem. Ale Orbán už je zvyklý a jen se pousmál. Maďarsko se dlouhodobě i přes setrvávání v EU odmítá zúčastnit vyzborování Ukrajiny, stejně tak negativně přistupuje k migraci, přičem za svůj přístup dostalo od bruselských struktur obří pokutu, což samozřejmě o sobě může znamenat vážné úvahy o vystoupení z EU. Podobně nesouhlasí s vyhlašováním ortelů a trestů Mezinárodním soudem v Hágu, který považuje za nekompetentní k takovým rozhodnutím, jakým je stíhání v uvozovkách stíhání Vladimíra Putina. Orbán vede zemi prostě jiným směrem než náš Fiala. Nedá si diktovat a přidělává vrázky evropským liberálům. Ze země vytěsnil vlivného miliardáře a manipulanta Soroše a dal mu zapomenout na maďarský původ má velmi chladný přístup k LGBT aktivistům. Stal se spoluzakladatelem nové frakce v Evropském parlamentu i přes obrovský tlak z Bruselu i USA je oblíbeným ve své zemi. Nedejme se zmást. Orbán je politika strateg, takže ne všechny jeho kroky mohou přijímat euroskeptici s nadšením, nicméně jde o nejrealističtějšího eurounijního politika – Babiš, přestože s Orbánem sdílí mnoho společných názorů, je proti němu učeně. Také slovenský premiér Fico by se mohl učit od maďarského předsedy vlády stání si za svými zásadami a prioritami. Orbán nemá jistě jen dobré vlastnosti. Některým proevropsky uvažující maďarům se zdá, že si zprivatizoval celou zemi, ale to může být pouze důsledek rozložení sil v tamní společnosti, a nenávist eurohujerů ke všemu, co Maďarsko vzdaluje o postnacistických ideálů vedoucí k současnému modelu Evropské unie, ovládané především Němci a nadnárodním kapitálem. Tímto narážíme na historické a příbuzenské vazby řady vrcholných funkcionářů, především německého původu k strukturám a osobám kdysi se hrdě hlásícím k nacistické ideologii. Těch potomků za fašistů máme ve vysokých funkcích více. Cesta Orbána do Moskvy patří k dalším odvážným kouskům maďarského předsedy vlády. Bylo na čase začít jednat o míru s Ruskem. Zatím nejočekávanějším kandidátem na zprostředkovatele mírových rozhovorů byl Turek Erdogan, i on umí zdatně lavírovat v hraničních polohách mezinárodní politiky, jen na rozdíl od Orbána, u něho o demokracii nemůže být ani řeč. Orbán za sebou nemá velkou armádu, pouze pár milionů svých voličů. Přesto přistál v Kijevu i v Moskvě a po dlouhé době má někdo nejen odvahu se vzepřít, ale zároveň i pro Evropu něco udělat. Od samozvaného diktátora Zelenského, kterému už dávno skončil prezidentský mandát, a i přes násilné zrušení opozičních stran se bojícího o další vlastní osud v případu nezvolení, získal představu o názoru na možné ukončení bojů. S tím v zápětí přiletěl do Moskvy, jistě předal získané informace a vyslechnul si i druhou stranu. Nyní se bude hledat diplomatický prostor na vyjednávání, který se může najít, ale nemusí. Přesto je iniciativa Orbána obdivuhodná, což potvrdil svou podporou i slovenský premiér Fico, zotavující se z neúspěšného pokusu o vraždu příznivcem progresívného Slovenska a jeho vůdce Šimečky. Co si o mírových jednáních myslíme my? Kreml vyčkává na výsledky amerických voleb, Mezitím ale chce co nejdále postoupit, co nejblíže ke Kyjevu? Přestože Rusko nemá zájem o další územní celky, získává tím silnější pozici k vyjednávání a prostor pro možné politické ústupky. Krym, Donbas, Luhansko a záporoží Kijevu a západu už nikdy nepřenechá, vzalo si ho zpět. Slovy klasika, Ukrajina dostala šanci a prosrala ji. Omlouváme se za tento výraz, ale kdyby nedošlo k Majdanu a snaze připojit se k NATO a EU, k následnému terorizování krajanů na východu země, Rusové by ji nechali pravděpodobně žít vlastním životem i přes množství Ukrajinců hlásící se k nacizmu a odkazu Bandery. Majdanem vytvořeným americkou CIA byla překročena hranice Moskvou určené a vnímání ohrožení vlastní bezpečnosti v Rusku dovedlo obě země k současnému konfliktu. Následky jsou katastrofální pro velkou část už tak sebedestruktivního západu, především jeho evropské enklávy, a pro Ukrajinu samotnou. Orbán je jedním z mála, kdo uvažuje realisticky, je dostatečně tvrdý a zároveň zdaleka není bezvýznamným. Přitom by klidně mohl počkat na úplnou kapitulaci Kijeva a nárokovat si historicky k Maďarsku příslušnou část současné Ukrajiny, což by byl majstrštyk. Tak to nezíská nic, jen prestiž. Pokud se mu tedy podaří zahájit dialog mezi Kijevem a Moskvou. Štěstí přeje odvážným a připraveným. Jsme za polovinou dnešního monitoru, a tak se dále budeme brouzat po českých luzích a hájích. Nejprestižnější vzdělávací instituce světa IMD o fialovém gengu. Česká republika má nejhorší vládu na celém světě. Spracoval v Labi blok myšlenky o čemkoliv. Nejprestižnější manažerská vzdělávací instituce světa vyhlásila Českou republiku za zemi řízenou v letech 2023 až 2024 nejhorší vládou na celém světě. Minulý týden uplynul rok, co profesor Fiala vyhlásil svůj ambiciózní program Restart Česka, ve kterém slíbil, jak českou ekonomiku rychle zmodernizuje a pozvedne na světovou úroveň. U příležitosti ročního výročí vyhlášení tohoto svého plánu dokonce Fiala nelenil a zorganizoval tiskovou konferenci a na ní přítomným novinářům tloukl hodinu klíny do hlavy, jakých skvělých úspěchů už bylo pod jeho velením dosaženo. Jen pár set kilometrů od Fialovy Prahy ve švýcarském městě Lozán Tou dobou zorganizoval tiskovou konferenci i nejlepší vzdělávací ústav celého světa IMD, ve kterém se o studijní místa rvou ti nejlepší manažeři a bankéři. IMD na konferenci vyhlásil výsledky své každoroční analýzy o konkurenceschopnosti jednotlivých zemí. A českého profesora Fialu za jeho údajné skvělé úspěchy, kterými se v Praze chlubil, ani trochu neschválili, ba naopak. Zpráva IMD suše konstatovala, že za rok 2023 se Česká republika propadla o dalších 11 pozic celosvětovém žebříčku, který měří konkurenceschopnost, digitalizaci, efektivitu státní zprávy a rozvoj moderní ekonomiky. Fiala dokonce v žebříčku neměl žádnou konkurenci ani jednomu dalšímu předsedovi vlády na celém světě se v roce 2023 nepodařilo tak razantním způsobem rozvrátit svou zemi jako Fialovi. Jeho výkonnost minus 11 se přiblížila pouze současná peruánská diktátorka Dina minus 8. Poslední zpráva OECD přitom nenechává na fialovi nic suchou. Podle ní jsou do České republiky dováženi pouze nekvalifikovaní imigranti, kteří nedokáží přinést České republice ekonomický zisk. Školství stagnuje a není schopno produkovat moderně a hlavně technicky vzdělané zaměstnance, kteří by byli schopni nastartovat moderní ekonomiku. Strukturálně zastaralá ekonomika váže všechny dostupné pracovní síly, které jsou nuceny pracovat za mrzkou mzdu. Děti se díky vládní a sociální bytové politice nemají kde rodit a nejsou pro ně ani místa, ani v mateřských školách, když už náhodou přijdou na svět. Ženy mají nízké mzdy a protože se nemá kdo starat o jejich děti, nemohou včas nastoupit do práce. Neexistuje jakákoliv ucelená a promyšlená rekvalifikace zaměstnanců na moderní profese a dovednosti. Obdobně OECD kritizuje i Peru. Jenže nízké peruánské mzdy a životní náklady, přírodní bohatství a davy mladých lidí umožňují Peru zahájit nejdříve přechod na ekonomiku levných montoven, jako tomu bylo v České republice před 30 lety a teprve na základě zvýšených zisků přejít k budování moderní ekonomiky. Česká republika je naopak v postavení, že montovny už ekonomice nijak neprospívají, naopak ji dusí s potřebou kvant nekvalifikovaných imigrantů, kteří vysávají z trhu nedostatkové byty, ždímají veškerou státní infrastrukturu, spotřebovávají nedostatkou energii a potřebují kvanta úředníků a policistů ke svému řízení. Autorem dalšího komentáře je Štěpán Cháp. Spasitel Foltín Otakar Foltín, povolený do funkce koordinátora pro strategickou komunikaci, má v médiích dveře otevřené. Je všude a je tam pořád. A je to dobře. Snaží se lidu totiž sdělit, že mají věřit státu a má pravdu. Člověk, který věří státu, je člověk odolný a schopný vzdorovat jakékoliv manipulaci ze zahraničí. A protože jsem z těch, co chtějí zemi silnou, sebevědomou a netíhnoucí k totalitám jakéhokoliv druhu, pokusím se být panu Foltínovi k ruce. Podpořit ho, jen nevím, jestli jeho požadavky půjde o co opřít. Je potřeba, abychom si uvědomili, že branou povinností budoucnosti je informační gramotnost. A jestli v tento okamžik chcete nějakým způsobem pomoct svému státu, je úplně jedno, jestli věříte konkrétním politikům, ale měli byste věřit svým institucím. Tajné služby, policie i další orgány, které toto řeší, říkají to samé, tak pravděpodobně k tomu mají velmi dobrý důvod. A já vám garantuji, že mají, řekl Foltín pro český rozhlas. Takže máme věřit státním institucím? No, podívejme se na ně. Nedávno ústavní soud odhlasoval, že snížení valorizace důchodů nebylo proti ústavnosti země. A to, ač ke snížení valorizace vláda přistoupila v nouzovém režimu, takže bez řádné politické diskuze a tradičního legislativního kolečka. Prostě valorizaci protlačila na sílu a vůči seniorům retrospektivně. Z mého pohledu se tak ústavní soud sám zachoval proti ústavně. Jak mu tedy dát svou důvěru? A otázkou je, může za to Putin a jeho hybridní vojna proti České republice? BIS se stala ideologickou partou historických kluků, kteří místo vážně míněné a vážené práce ukazují na veřejnost jen ideologickou zaťatost. Stačí si poslechnout prakticky jakýkoliv rozhovor s šéfem bisky Michalem Koudelkou. Ta hysterie z něj vytéká jako hnis z boláku. To není moudrý a uvážlivý člověk, ale člověk plný předpojaté nenávisti a potlačované zloby. Nevzbuzuje respekt, ale obavy. Zda někdy nezvlčí přes příliš a nestane se součástí velkého problému. Nejde mu důvěřovat. Ne proto, že Putin šíří v České republice nějaké hybridní dezinformace, ale proto, že koudelka mluví na veřejnosti a na svět se tak dostane jeho skutečná letora. A tedy i jeho vedení BIS. Policie. Střelba na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy Loni v prosinci ukázala několik selhání policie. Ta selhání by se dala pochopit, ne omluvit, jen pochopit. Přesto jsme půl roku poslouchali jen výmluvy, zamlčování. A co je zásadní, nebyly vyvozeny žádné důsledky, když selhání byla odhalená. Z toho jde vyčíst, že policie se umí chovat velmi účelově. Nejde u ní vidět vnitřní spravedlnost. Může za tohle Putin? No já nevím. Vzpomeňme krásné minulé dva roky a pekelné zdražování potravin. Ano jistě, v celé Evropě rostla inflace. Veřejnou diskuzi ovšem ovládlo podezření, že řetězce v České republice vytvořili jakýsi kartel podáním ruky a zvyšovali ceny nad rámec inflace. Tedy na citelném chudnutí společnosti nemravně vydělávali. Proti takovému chování v České republice máme ku příkladu Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Udělal něco? Neudělal může za nečinnost úhos Putin? A dá se takovému úřadu potom věřit? Podívejme se na prapodivnou a doposud nevysvětlitelnou katastrofu na řece Bečvě. Na řece v místě katastrofy 3 nebo čtyři výpustě 20. září 2020 otrava řeky kyanidem. Dosud nebylo nic hodnověrně vysvětlené. U katastrofy selhali prakticky všichni, kdo s tím měli co dočinění. Od policie přes povodí až po justici. Může za to Putin? Jak by to dokázal? Nebo prapodivné čapí hnízdo a soudy kolem něj. Jak dlouho už se ty soudy táhnou? A jak to, že jejich projednávání vychází z pravidelností střídání ročních období zrovna a ausgerech hned před klíčovými volbami? A jak to, že si soudy trvají tak dlouho? Rok, dva prosím, a vždyť se to táhne prakticky už od počátku Babišovy politické kariéry a nejde o Babiše, jde o nedůvěru v soudní stolici. Může si v České republice vlivná skupina objednat trestní stíhání a může za tu nedůvěru v nezávislou justici putin. V České televizi i českém rozhlase nejsou objektivní ani vyvážení. Svým výběrem hostů, tématy reportáží i celkovým vyzněním nevzbuzují důvěru. Démonizují se ti, kteří by se démonizovat měli, velebí se ti, kteří jsou svým světonázorem takovými proudy k velebení přímo určení. To jim tam dramaturgií dělá Putin. A co třeba ceny telefonních služeb? Máme je jedny z nejdražších v celé Evropě. Samotný občan se proti tomu bránit nemůže. Od toho si vydržujeme stát, který musí umět nenasytné korporace řádně vychovat. V Polsku to umí, u nás ne, u nás to nejspíš řídí Putin. Pokračovat bych mohl do nekonečna. Důvěra ve stát se nedá přikázat, tu musí stát budovat sám. A pokud se jeho struktury rozpadají pod neschopností, nedůvěryhodností, očividným kamarádíčkováním těch správných vlivných s těmi správnými vlivnými, šikanou, záměrnou i nechtěnou neefektivností nebo třeba podlézavostí vůči korporacím, tak si může Foltín ušoupat hlasivky, k ničemu to nebude. Je až ubohé, že Foltín volá po povinné důvěře ve státní struktury. Připadá mi to jako poslední zoufalý výkřik systému před skokem do macochy. Takhle se prostě důvěra nebuduje. Co takhle začít pracovat na důvěryhodnosti státu, ne na násilném nucení obyvatel do důvěry státu? To by nám, mám dojem, fungovalo daleko lépe. Znamená to víc práce, je to běh na dlouhou trať, ale pak stát získá skutečnou důvěru, ne jen tu foltínem vynucovanou. Jak dopadly volby ve Francii, asi všichni víte. Co k tomu dodat? Liberálové jako poslušné loutky páterů Josefů v pozadí udělají cokoliv a znovu nám to předvedli, jen aby Evropu zničili. Vzorec je všude stejný. Globalisté celého světa spojte se. A že ty strany mají úplně jiné programy? Ale nemají. Mají jeden společný vládnout, respektive sloužit svým umně schovaným páníčkům, kteří jim dali pocit, že vládnou. Proto jsou schopni vytvořit jakýkoliv slepenec s jediným cílem, všichni proti někomu, kdo sloužit nechce. Stačí se podívat na volby před třemi lety u nás s výsledným produktem pětikolkou a svou zemi klidně přivedou do záhuby. Stejně jako u nás zvítězila nenávist proti něčemu, než být pro něco. A stejně jako u nás si občané budou muset nést důsledky, které, jak to tak vypadá, naberou výrazně na otáčkách. Ale dobře, mohou si začít zpívat, teď už máme, co jsme chtěli. Francie promarnila s pravděpodobností hraničící s jistotou svojí obrovskou a nejspíš poslední šanci tím, že voliči podlehli stejnému podvodu jako my osvědčený model spolu z České republiky byl použit i ve Francii. To by tak hrálo nechat si rozvracet světlou rudozeleno muslimskou budoucnost. Proto je tam také tolik novofrancouzů. Poněkud rozpačitě jsem hleděl na televizní záběry z ulic Paříže na jásající levičáky zahalené do palestinských vlajek. A že by to bylo zimou, o tom by se dalo s úspěchem pochybovat. Půjť sebe záchovy v Evropě jak si vymizel, a přeměna na chalí Fát Frankostán je nevyhnutelná. Vzhůru ke světlým zítřkům Islámské Francouzské republiky. Někdy si říkám, jestli náhodou ten Gates nemá v jedné věci pravdu, bohužel, a to, že redukce obyvatel nebude až tak špatný nápad. Protože v kontextu toho, jak se lidé chovají, tak to skutečně vypadá, že většina populace planety Země je opravdu debilní. My a Francouzi jsme toho zářným příkladem. Ovšem, na druhou stranu je víc než jisté, že ani ten extrémní levičák Jean-Luc Mélechon, i s tím konglomerátem, co se okolo něj schromáždil, nebude mít v parlamentu většinu. A bude muset jít s někým do koalice. Takže s pravděpodobností hraničící s jistotou vznikne podobný slepenec, jaký vznikl u nás. Ten budou držet pohromadě pod průhlednou hrozbou lepénové. Takže zase nic nového. Bude zajímavé sledovat, jestli se, na rozdíl od toho našeho, rychle rozpadne, nebo se bude, jako ten náš, držet u moci zuby nechty lépe řečeno jako exkrement košile. Jo a abych nezapomněl, prý se podařilo ponížit Lepénovou. Myslím si, že není ponížená Lepénová, ale že ponížení jsou sami francouzi. Když tyhle výsledky vidím a nejen ve Francii, tak jako kdyby zdáli bylo slyšet znít z houby zvon a kdože jej rozhoupal, No přece Francie sladká a hrdý Albion. Na druhou stranu, abych nebyl tak pesimistický, říká se všeho do času. Ostatně vzpomeňme na největšího Čecha Járu Zimmermana, který ve hře vizionář ústy vesnického věžce hlavsi říká Já bych se neukvapoval, pane ptáček. Oni ty výjevy můžou znamenat lecos. Jsem rád, že jsem byl ve Francii v době, kdy byla ještě jakž takž normální a budu ji mít ve vzpomínkách jako tu sladkou, zejména pak Bretaň, ale o té se říká, že není Francie. Holt už se tam nikdy nepodívám, nakonec, co bych tam dnes také hledal. Tak tuhle malou glosu uzavřu takto. Rip. Respice in páče. Odpočívej v pokoji, sladká Francie. Zbytek Evropy tě bude brzy následovat. Pomalu se blížíme k samému závěru dnešního monitoru. Na sobotu 6. července připadlo 609. výročí upálení mistra Jana Husa v Kostnici. Tak se k němu vraťme komentářem Marka Adama. Sebevyspělejší technokratická společnost padne, pokud jí schází duchovně mravní rozměr. Pozor si musíme dát na novodobé falešné modly a náhražkové bůžky. Příběh a odkaz mistra Jana má mnoho co říci k dnešku ve kterékoliv době. Často si kladu otázku, proč tomu tak vlastně je. Proč i 609 let po kostnickém procesu? nestrácejí osobnost a osud mistra Jana nic ze své aktuálnosti. Odpověď se nabízí celkem podobná, jako proč nic ze své aktuálnosti nestrácejí po půl tisíciletí ani Shakespeareova dramata. Protože je to celé o lidech, o jejich vášních a povahových či charakterových vlastnostech. O boji jedince proti korporacím, o patologické touze těch mocných povládnutí a ovládání druhých, O intrikách, o lásce až za hrob, o mocenském souboji, o kariéře a bohatství přes mrtvoli, o cti a svědomí, o ohýbání pravdy, o závisti a žárlivosti, o temných i světlých zákoutích lidské duše, zkrátka o společnosti jako takové. Příběh mistra Jana v té společnosti nezaniká nezaniká už proto, že to byl právě mistr Jan, kdo jako jeden z nemnoha středověkých intelektuálů konfrontoval tehdejší nejmocnější vládnoucí korporaci s takzvanou sociální realitou. Husovy ideje lidské rovnosti, sociální spravedlnosti a emancipace neprivilegovaných vrstev se již ve středověké společnosti staly tenem v oku feudální moci pánům, kteří s mistrem Janem v zápětí učinili exemplární, monstrózní, církevně politický proces, i když v jejich pojetí šlo zřejmě jen o běžnou rutinní praxi. Příběh mistra Jana zůstává pro nás příběhem vysoké mravní autority. Příběh jedince vzdorujícího totalitnímu nátlaku tehdejšího mocenského korporátu. Osud neústupného jedince, který se od soudu papežova dovolává k nejvyššímu soudu Kristovu. Mučednický úděl jedince, který umírá smířen se svým vnitřním bohem. A s vlastním svědomím, ještě nadřazeno soudobě platným, pokřiveným zákonům. Nezlomný rozměr morální pevnosti s vyšší duchovně mravním přesahem dodává v různých epochách duchovní sílu všem protiprávně obžalovaným, nespravedlivě stíhaným, vězněným, mučeným, neprávem souzeným a protiprávně odsouzeným. Odkaz Jana Husa vrací víru a naději lidem pro loutkovými místodržícími. Těmi systémovými lokaji, kteří pod pláštíkem falešného modloslužebnictví a náhražkových bůžků, jimiž často jen zastírají materiální kořistnictví, páchají zlo na bezbraných obětech. Všimněme si, že všechny systémy, byť technologicky, ideologicky, mocensky i technokraticky sebevyspělejší, nakonec padají a hroutí se jak domečky z karet. A to v jednom případě, pokud jim a jejich vládním představitelům chybí právě onen duchovně mravní rozměr. Historia magistra vitae Praví se, že historie je učitelkou života. Postmoderní diskurs se značně projevuje relativizací hodnoty a takzvanými narrativy. Narrativy nás provázejí každodenním mediálním zpravodajstvím, ale i vzdělávacími systémy, kde jsou nám prezentovány mnohdy až zcela bizarní mainstreamově mediální ikony píšící dějiny a podobně. Barevné revoluce, zinscenované tajnými službami a vedené za zájmy nadnárodních korporací, jsou nám předkládány jako údajný boj za svobodu. Bývají maskovány falešnými modlami a vytvářením pseudokultů. Historické vědomí společnosti je tak utvářeno a upravováno nikoli podle husického hesla Pravda vítězí, níbež spíše podle hesla Pravda vítězy. Však jak se moudře praví, Dějiny sice mohou zkoušet přepsat, ale nemohou je nikdy změnit. V naší současnosti pozoruji v souvislosti s husitskou epochou jakousi univerzitně mainstreamovou snahu redukovat tento historický fenomén jen na rozměr teologický, či ještě přesněji na obsahově zúženou teologicko-procesní záležitost kolem přijímání svátosti oltářní. Stalo se dnes zcela účelovou taktikou zcela opomíjet a vymazávat z českého historického vědomí husitský rozměr národně emancipační a zvláště pak husitský rozměr sociálně emancipační. Položme si zcela základní otázku. Ký bono? Již od konce první světové války se začaly rodit nacistické plány a teorie na ovládnutí světa. Německý nacistický vůdce Adolf Hitler už na počátku 30. let 20. století při svém projevu v Míchově hovořil o nutnosti vymazat Čechy jako národ z mapy střední Evropy. V rámci nacistických plánů tzv. konečného řešení české otázky německý vůdce Adolf Hitler o Češích důrazně pronesl: Dokud tady budou, tedy Češi, budou tvořit husicko-bolševický agitační blok. Proč to připomínám právě teď a právě zde? Protože na nejvýš nezbytné dát si věci do souvislostí a protože se některé věci z historie opakují, například depopulace slovanského obyvatelstva. Určitě u Hitlera nešlo jen o dobový retorický obrat, jak nám dnes tvrdí v uvozovkách odborníci z Ústavu pro studium totalitních režimů. Šlo především o útok na naši ideovou a národní podstatu. Jeden směr současného útoku proti českému národu se vede skrze různé neziskovky v podobě tzv. primitivního antikomunismu. Vlastně jde o útok na levicovou ideu obecně jako takovou. Připomeňme například předvolební protilevicové morální dno, nechválně známou kampaň Přemluv bábu a jiné. Druhý směr útoku představuje zákeřný atak na národní vědomí a ten je veden nejostřeji právě proti národnímu a hlavně proti sociálnímu rozměru husitské revoluční epochy. Je veden nepříjemně důsledně s pátou kolonou protinárodních a vlastizrádných sil v čele. Útok na Čechy a Češství. Kampaně typu sidím se za to, že jsem Čech a podobně. Co z toho vyplývá? Pokud se zřekneme odkazu husitství, a pokud se vzdáme myšlenek duchovně komunistických, pak přestane existovat český národ. Naštěstí jsou tu mezi námi stále ještě stateční bojovníci za pravdu a to nejen za pravdu historickou. Někteří z nich jsou mocenskou doktrínou různě nálepkováni, co by současní kazatelé bludů, takže jsou označováni za dezinformátory, myšlenkové extremisty, míry, proruské dezoláty a konspirátory a proti některým jsou dokonce vedeny novodobé politické a soudní procesy. V každém z protiprávně stíhaných a dnešním režimem z politických důvodů perzekvovaných lidí se tak zpřítomňuje středověký odkaz samotného mistra Jana. A naštěstí stále platí, že i sebevyspělejší technokratická společnost padne, pokud v ní schází duchovně mravní rozměr. Teď už jde jen o to, abychom to přežili i my sami, abychom nepadli spolu s ní. A to už je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.